Tak, chcípnul vám už někdy kapr ve vaně? Našli jste ho plavat břichem vzhůru anebo na bok? To se stalo to, že ten kapr se udusil. Určitě nechcípnul, ale udusil se, protože neměl ve vodě kyslík. A kyslík kaproj doplníte tak, že mu každý den vyměníte vodu ve vaně. Celou vanu vypustit a napustit čerstvou vodou a nejlíp sprchovátkem, když budete tu vodu sprchovat, aby se do té vody dostalo co nejvíc kyslíku. My to děláme každý den, vždycky na noc, vyměníme vodu sprchou a ještě navíc máme puštěný malý kompresor do vody s kamínkem od akvárka, který nám tu vodu pořád okysličuje. Je to malinký kamínek s hadičkou. Tady je malinký kompresůrek k akvárku. Který je puštěný normálně do zásuvky na 220. Tady je takhle položený a kaproj celou noc tu vodu okysličuje. Kapr je naprosto spokojený v té vaně.